odškodně v pražské zoologické zahradě jsem zjistil, že holky většinou chodí ve trojicích. Má to nějaký význam, holky? Asi ne. Tak když se dvě na sebe urazily, že ty třetí můžou žalovat? Ne. Vy jste prostě 3 kámošky. Jo. Budete až... Je nás tady víc? Aha. Myslíš si, že se budete znát také do konce života? Snad jo. Spolu taky budete chodit na Martina Haricha, až mu bude 60 let? No, určitě. Už si počítáš? Už to máte v plánu? Jo. Dobře. Holky, co dnešní den, jak jste se užili? Plánujete třeba se ještě podívat na nějaký zvířata? Jo, určitě se ještě projdeme, že jo. Na hady? Nebo co máte rádi? Já nevím, tak celkově to tady projdem. Na opice. Opice, já jsem koukal, že u holek jsou ty opice hodně oblíbený. Co máte rádi za muziku? Tak Martina Haricha. Taky, tak různě, já nevím. Tak co se hraje na očku, že jo? No a co byste si chtěli nechat zahrát? No ne. Pro koho by to bylo? Pro všechny, co jsou dneska tady a pro Liberec hlavně. Pro Haricha.